Dobrý podvečer. 11. listopadu se ve světě slaví Den veteránů. Chovat se s úctou k hrdinům v Česku ale podle mnohých stále ještě neumíme. Z oslav na pražském vrchu Vítkov přijel do studia interview armádní generál Tomáš Sedláček. Dobrý podvečer. Dobrý večer. Pane generále, jednou za rok si připomeneme, že váleční veteráni existují, ale co v průběhu roku? Mohou mít pocit, že o nich lidé i stát vědí? No, bohužel na to musím odpovědět trošku rozpačitě, protože mám dojem, že o tom většina lidí vůbec neví, o co jde. Proč podle vás Češi k válečným veteránům nepřistupují s takovou úctou, tedy jakou by si zasluhovali? Já myslím, že to všechno je otázka tradic. A ty tradice byly těmi jednak okupací a potom těmi 40 lety komunistického režimu naprosto přerušení a obnovování těchto tradic je velice složité. V tomto období jakým způsobem vypadala existence žití válečných veteránů? No, jak na to odpovědět? Je to... My tak dožíváme víceméně. Už je nás stále méně a méně, že neustále ty naši přátelé umírají. A takže to žití je takové... Je to stáří samozřejmě a ta péče je taková... Myslím, že by mohla být lepší. Ta starostlivost toho veterány. Na jaké obtíže nejčastěji narážíte? No, myslím, že jsou to teď už v našem věku, ten průměr je kolem těch 90 let, už to jsou většinou ty zdravotní potíže. Není podle vás ale na vině i stát? Armáda se v době služby skutečně o vojáka stará dobře, ale potom, když tedy je voják ve výslužbě, anebo když jsou zranění vojáci a potom vlastně odejdou do civilu, tak jsou ponecháni sami sobě. Jestli tedy na vině je jenom přerušení tradice, anebo jestli není na vině i stávající stát? No, já myslím, že obojí. I ten nedostatek nebo nenávázání na ty tradice, ale i ta péče od státu by, já už jsem to řekl, já to musím říct trošku diplomaticky, mohla by být lepší. V čem byste přivítal, kdyby tedy byla lepší? Jinak té zdravotní péče, no, ta zdravotní péče celkem jde, ale například jsou problémy s malými penzemi, protože spousta těch válečných veteránů z druhé světové války za toho komunistického režimu byla vyhozena a měli různé takové nedobře placená místa, což se projevilo samozřejmě na výši jejich penzí a tam je jaksi trošku takový nedostatek podle mého názoru. V čem dalším by se podle vás ještě mohly změnit zákony, aby se ta situace zlepšila? No, v čem by se to mohlo ještě zlepšit? Co byste čekali ještě dále od státu? Co by mělo přinést zlepšení? Myslím, že pořád ta většina občanstva vůbec neví, že co ty veteráni vlastně zažili, nebo co mají za sebou, jaké jsou jejich zásluhy a taková ta všeobecná informovanost tady, myslím, chybí. Takže byste skutečně řekl, že je to tak, že voják, když je aktivní, tak cenu má pro armádu, ale válečný veterán je, zdá se, na obtíž? Je to takto vnímáno podle vás? Na obtíž to je trošku jako tvrdé slovo, ale jsou tak trošku na vedlejší koleji. Myslím, že v těch některých jiných státech ta znalost o těch veteránech a ta péče o veterány je daleko lepší než u nás. V čem třeba je právě lepší v zahraničí? No, myslím právě v tom povědomí té veřejnosti, že tady nějací veteráni vůbec jsou. Vnímáte třeba rozdíl i v tom, jak lidé přistupují k válečným veteránům z druhé světové války a jak berou novodobé veterány, tedy absolventy zahraničních misí? No, tam je to... Já nevím, abych se k tomu vyjádřil. My považujeme ty novodobé veterány za naše jakési pokračovatele, čili my je bereme jako novodobé bojovníky. Můj názor je, že ti novodobí veteráni bojují za stejné cíle, za které jsme bojovali my. Je to svoboda, je to demokracie, je to spravedlnost. I když bojují opět, jako my jsme bojovali taky za hranicemi, oni taky bojují za hranicemi. Ale já tvrdím, že v nynější globálním světě, kdekoliv je porušována nějaká svoboda a
že se to týká i nás. I ten Afghánistán, i to, co se děje tam, se týká nás. Ano, a právě na to se ptám, jestli podle vás lidé vnímají obě polohy těch válečných veteránů stejně, protože když třeba vy mluvíte o tom s lidmi, s některými na toto téma, zdá se, že veřejnost skutečně více-méně ignoruje vlastně fakt, že třeba v Afghánistánu odvádějí vojáci dobrou práci. Oni jsou oceňováni v zahraniční kolegové cizí armády je oceňují, ale jak se říká doma, není nikdo prorokem. Proč podle vás veřejnost více-méně ignoruje jejich práci? Čím si to vysvětlujete? No já nevím, jestli přímo ignoruje, to je trošku, myslím, přehnané, ale... Ne úplně dobře zařazuje úplně, jejich zásluhy vlastně tam, kde ta realita leží. Tam, ono to začalo ze začátku, že byli považováni za... že tam chodí za penězi, ale a takhle se to trošku tak zkreslovalo. Ale ty akce, které nyní prožívají v tom Afghánistánu nebo v Kosově, to není jednoduché. To je stejně nebezpečné, jako se válčí, jako jsme válčili. Možná, že tam nejsou takové drastické ztráty, ale je to fyzické i psychické vypětí. Myslíte, že je v něčem rozdíl v tom, jak jste vnímali vlastně válku vy a v tom, jak dnes tedy vnímají válku za hranicemi ti novodobí vojáci? No nevím, tam je podstatný rozdíl, že my jsme tam šli dobrovolně a teď ty mise, to už je jaksi součástí naší armády nebo našeho státu. Když to my jsme tam chodili... Ale také dnes už vlastně nepůsobí profesionální armáda, také dá se říci, že je to vlastně dobrovolný výběr toho vojáka. No je a není, nevím. Rozhodně, já jsem ještě pamětník z předválečné republiky, kdy ta armáda by vypadala trošičku jináč a kdy zažil jsem mobilizaci, kdy ten stát si vážil té armády a armáda byla hrdá na to, že nosí tu uniformu a dneska je to trošičku takové jiné. Necítím, že by ten národ byl tak hrdý na svoji armádu, tak jak jsme to cítili my za té první republiky. To mi tady chybí. A v tom byste řekl, že je ten zásadní rozdíl? V tom je možná nějaký rozdíl, ano. V tom vnímání. Nedělá špatnou službu vojákům podle vás, tak jak sledujete aktuální situaci, i sama armáda nebo potažmo ministerstvo obrany, předražené armádní zakázky, podezření z korupce, to je vlastně na denním pořádku. To je to, co lidé denně slyší o armádě. Bohužel to armádu trošku jako poškozuje, ale já myslím, že je tady rozdělovat armádu a ministerstvo obrany, které je jaksi politickou záležitostí, kdežto ta armáda je trošku bokem. A nevím, kde jsou hlavní ty průšvihy. Myslím, že nejsou přímo v armádě, nebo většinou v armádě, i tam se samozřejmě vždycky něco semele, ale že většina těch malérů je v tom politickém vedení armády. Takže podle vás ale i toto tedy vytváří neúplně dobrý obraz, který potom přejímají lidé, kteří se vlastně skrz tento filtr potom dívají na vojáky obecně. I v tom byste viděl důvod? Myslím, že ano. Prezident a vrchní velitel ozbrojených sil Václav Klaus jednotky v Afghánistánu nikdy nenavštívil. Není to chyba podle vás? To jsem nevěděl, to slyším poprvé. Asi je to chyba. Čekal byste, že by vrchní velitel ozbrojených sil měl vyjádřit že by to mělo být jeho povinností. Myslím, že ano. Že by to mělo být jeho povinností. Protože ono vlastně i toto může veřejnost vnímat jako takový skrytý nesouhlas vlastně s těmi misemi. Nevím, jestli je to jeho nesouhlas, to nevím, ale myslím, že by lidé to tak mohou to tak, ano, mohou to tak vnímat, to je pravda. Já se vlastně snažím dostat k té odpovědi na to, proč dnes je tak hluboký rozpor mezi tím, jak lidé vnímají vojáky, mezi tím, jak to právě bylo za vás v době, kdy vy jste sloužili vlastně vlasti. No, ono se to dá těžko srovnávat. Já jsem narukoval v roce 1935, kdy se už v tom Německu už se to připravovalo k té válce a ten náš národ tehdy cítil, ta Československá republika, i ta armáda to cítila a proto se snažila, aby ta armáda byla připravená a to nebezpečí toho německého zásahu byl tady tak velký, že ta armáda nějak byla jednotná takový ten názor toho civilního obyvatelstva byl naprosto jiný, než je teď.
tenkrát se to civilní obyvatelstvo o to armádu staralo, mělo jí rádo, pokud to mohou takto říct. A to, myslím, dneska chybí. Takže jste cítili daleko větší podporu? Určitě. Podle vás cítí se, anebo mohou se cítit čeští vojáci ukřivděni, že tedy jejich boj proti terorismu v těch zahraničních misích je téměř mimo zájem veřejnosti, anebo je jim to jedno? Já doufám, že jim to jedno jen není. Pokud já se s nimi dostávám do styku, tak oni to považují za svoji povinnost a snaží se, aby tam reprezentovali a zastupovali tu naši zemi co nejlépe i přes ty veškeré potíže, které tam jsou, a já si myslím, že jim to rozhodně není jedno. Ale mrzí je to, tedy s těmi třeba s nimiž mluvíte? To určitě ano. A komu to vytýkají? Politikům, armádním představitelům, to, že vlastně pohled veřejnosti je na ně takový? No, to mi dáváte pěkný otázky teda. Dávám vám prostor pro diplomatickou odpověď, pane generále. No, snažím se teď diplomaticky přemýšlet. Já samozřejmě mnoho těch posádek jsem navštívil, ale zase v takovém detailním styku s nimi jsem nebyl. Vím, jaké tam jsou potíže, ale jak oni to chápou, to bych si vymýšlel. Když třeba tedy vy s nimi mluvíte a jejich přístup ke službě vlasti, myslím tedy novodobí vojáci, takový ti, kteří zastupují tu mladší generaci, mají oni jiné ideály a jinak přistupují k tomu, co dělají, ke službě vlasti, než jste měli vy? Jestli třeba u nich skutečně to je více motivováno finanční stránkou, nebo jestli ty ideály jsou podobné? Pokud byste to srovnal s vámi. No, je to podstatný rozdíl, protože je to otázka vlastenectví víceméně, že v mé generaci to vlastenectví bylo pěstováno v rodině, ve škole, v armádě a tady tohle to nějak chybí. Chybí mi to taková ta vlastenecká výchova v rodinách, ve škole. Nevím, v té armádě možná už je to trošku lepší. A to tady nějak chybí, aby ty nynější veteráni nebo ty nynější vojáci v těch misích, aby měli takovéto vědomí, které jsme měli my, že je to, že vlastenectví záleží v tom, že musím tomu státu nejen brát od toho státu, ale tomu státu taky něco dávat. Kde byste sloužil? S jakým ideálem v té době jste ke službě vlastně přistupoval? No, já jsem z vojenské rodiny, můj otec byl důstojník, můj starší bratr byl důstojník, tak já už jsem byl jaksi předurčen a tak se to stalo mým povoláním, ale důležité bylo potom po tom Mnichově a po té okupaci, jak se kdo zachoval. A to bylo díky této výchově předválečné jsem se rozhodl, že prostě musím s tím Hitlerem nějak bojovat. Rozhodl jsem se, že uteču za hranice a dostal jsem se do té války takto. Tímto způsobem? Tímto způsobem. Přišel jste o mnohé kamarády a ti, co přežili, jsou dnes vysloveně nespokojení s péčí o ně? No, já jsem přišel samozřejmě o mnoho kamarádů, jako letců, parašutistů, tankistů na východě i na západě. A vždycky, když je takovéto výročí, tak jako je to trošku, tak prostě vzpomínám na ty své přátele a já už jsem se dostal do stáří, kdy těch kamarádů neobvykle ubývá. Vlastně všichni ti předváleční důstojníci, které jsem znal, ti už jsou všichni pryč. Já už tady tak nějak trčím jenom. A s těmi, se kterými se ještě vídáte, s nimiž mluvíte, tak ti jsou hodně nespokojeni s tím, jak k ním stát přistoupil? No, jak kdo, někdo je velice nespokojený, někdo méně, někdo tak nějak jako přežívá, ale to je dosti individuální tohle. Když se ještě podíváme zpátky na misi stávající v Afghánistánu, tak 5 českých vojáků zemřelo, několik desítek bylo zraněno, mnohým se rozpadne rodina, přijdou o domov, někteří inklinují k alkoholu nebo k jiným závislostem kvůli nejrůznějším válečným syndromům. Podle vás je český stát připraven aspoň na novodobé veterány nebo ne? Nevím, jestli je důkladně připraven, ale myslím, že tohle jsou problémy, které řeší a které musí řešit, protože ty psychické následky těch výsadků jsou tady zřejmé a je nutno s tím něco dělat. Jestli je to
jestli je to důkladné, nebo jestli je to přesvědčivé, to nedovedu posoudit. Vojáci se dnes potýkají s mnohými válečnými syndromy, když se vracejí z těch rizikových operací, ať už tedy válečných, nebo někdy třeba i pozorovatelských, vidí věci, na které se asi těžko zapomíná. Vaše psychika tenkrát, myslíte, že v něčem byla odlišná, jestli jste se potýkali se stejnými válečnými syndromy jako ti novodobí, nebo jestli třeba nové metody bojů a válek a těch operací způsobují třeba jiné podoby těch syndromů? Mohl byste to nějak porovnat? No, to můžu porovnat dost těžko, ale určitě ty syndromy jsou podobné, ovšem ta světová válka, ta druhá světová válka i ta první, to bylo trošičku něco jiného. Když to tady oni jsou tam zadrátovaní někde a takové ta nemožnost pohybu a to bytí neustále na jednom místě a přitom to nebezpečí tady pořád je trošičku asi jiné, než v té, co my jsme zažívali. V čem myslíte, že by mohlo být jiné? Když si vzpomenete vlastně na ta nebezpečí, kterým jste procházeli vy, zajímal by mě ten pohled do psychiky vojáka. Vím, že je to asi těžká otázka, ale třeba s pohledem na jinou techniku, na jiné metody toho, jak se dnes bojuje, jestli by vás k tomu něco napadlo. No, ty metody jsou samozřejmě podstatně rozličné. Takové ty naše válečné zkušenosti jsou k ničemu, protože ta technika, všechno, ten způsob boje se vyvíjí, že to se naprosto mění a asi ta zátěž, ta psychická zátěž se asi zvyšuje. Ve Spojených státech amerických vydáme mnohé aktuální filmy, kde vojáci, kteří procházejí právě těmi válečnými syndromy, tak skutečně končí třeba v různých závislostech, rozpadají se jim rodiny. Dopadal válečný syndrom na tehdejší vojáky v době vašeho působení podobně, anebo tenkrát třeba i rodiny víc držely při sobě a skutečně ty podoby toho válečného syndromu takovýchto rozměrů nenabývaly? No, asi to bylo trošku rozdílné. Ta rodina byla tak nějak jednolitější nebo solidárnější s tím, ale stávaly se také případy, že no vlastně ne, my jsme byli v té cizině, já jsem tam byl 5 let, že? A 5 let, aby tady nějaká ta dívka vydržela, to bylo jako problém. A kdežto oni jsou tam dočasně, že? A teď je otázka, jestli ten vztah, jaký ten vztah je, hodnota toho vztahu je důležitá. Jestli ta žena vydrží nebo nevydrží. Že? Což asi určitě hraje potom velkou roli i v těch podobách těch válečných syndromů jako takových. Od roku 1990 byly na misích v cizině zraněny 200 vojáků, z toho 60 těžce. Stále se mluví o tom, že vzniknou speciální sítě center pomoci. Také Evropská unie přispívá na tato centra. Teď armáda, nebo respektive vlastně armáda nikoliv, ale vzniká první léčebné centrum pro novodobé válečné veterány, které vzniká ve Svémyslicích na Praze Východ v rámci soukromých investic. A ta specializovaná centra mají teprve přijít, tedy s pomocí výstavby armády a ministerstva obrany. Není dnes už 5 minut po 12. Jak vy se na to díváte? No, to mělo se asi vyvíjet stejně s začátkem těch misí, protože ty problémy začaly i hned po tom Kuvajtu, že tyhle problémy tady nastaly, čili s tímhle se mělo asi počítat hned. Takže 5 minut po 12. asi trochu je. Asi jo. Myslíte, že proměna vojenského profesionála v civilistu, vlastně po všech těch zkušenostech, s nimiž se vojáci potom vracejí třeba a jdou jako váleční veteráni už do výslužby, že může být nakonec vlastně obtížnější než naopak, než vycvičit třeba vojenského profesionála? Napadá mě, že možná ta jeho proměna a ten jeho návrat zpátky do života může být obtížnější. No, musí se s tím každý nějak vyrovnat. Já jsem se s tím taky musel vyrovnat. Já jsem byl zavřený jako voják, za 6 let, za 9 let jsem vypadl z kriminál, musel jsem se s tím nějak vyrovnat. S tím to musí každý musí nějak zvládnout. Je to pak zkrátka boj i v civilu. Je to. Pane generále, děkuji vám za rozhovor. Nashledanou. Děkuji. Vám přeji krásný večer z ČT24.